Čau lidi. Zdravím. Přijímáme dneska ráno. Po snídani. A jde se sem, přátelé. Masakr. Takže. Tohle to je televizní věž, která byla postavená roku 2012. Má 634 metrů. Je to největší televizní věž na celém světě. A dokonce je to druhá nejvyšší budova na celém světě po Burj Khalifě, která má přes 800 metrů. 860, myslím, nebo něco takového. Takže se na to těším. Můžete aspoň porovnat oproti Soul Tower, kde jsem byl. V tom velkém, tak tam jsou nějaký obchůdky, restaurace, kafečka, a v tom druhém jsou nějaký kafečko, nějaká restaurace, a nevím, jestli úplně nahoru, tam taky něco není. Zjistím a dám vám vědět. Tak, přátelé, jsem tady. Předtím. Wow. Ty píčo, to je vejška, ty krávo. Je to asi, nevím, jak to vidíte vy. Ale to je fakt mazec. Málo nacpaný, protože to je metr, vole. Sadlinky, tyjo. Pičo, to je mazec, přátel. 600 metrů za mil. Vole, to byl přetlak jako prase. Ty kliče. Where is the second elevator? Where is to going up? Okay, thank you. Ty krávo, přátelé, ty pičo, viděli jste to? Tak to byla mrda. Ty, to trvalo asi 10 vteřin. This is the going up? Yes. No, ticket please. Oh, this way. Ono to docela utíká rychle. Combo ticket, ty vole. Tak vidím, čekám na druhej výtah. A blbec jsem si čekal 10 minut, ty vole. Myslel jsem si, že to je fronta na výtah, a nebyla to fronta na lístky, vole. Tady jsem si počkal, že jsem už je kreten. Čiže jsou všichni ty Japončíci tak malý. Tyhle, já jsem normálně nejvyšší, tato. Tu já jsem vysoký, ty. A mašinka, vole, Lukáš. Nebo Tomáš, vole. Zábava. Ty vole, to je přetlak, ty vole. Ty píčo, wow. Ty vole, teď jsem to, že kdyby se to urvalo. Píčo, to by byly fofry dolů. Danger. Do not climb. A tady mají taky heliporty, koukám, na barácích. Ale venkovní bazén, tyjo, tamhle. Další venkovní bazén. Ty vole, mazec. Sportáci. Sakr výhled na Tokio. Fuj, ty vole, máme se vydělat závratě, přátelé, ty krávo. Sledujte.
piči. Ty vole, teď kdyby se... Ty králo. Ty pičo, jako láká mě to, ty vole. Teď se jen to, že kdyby na to skočilo nějaký malý dítě, ty vole. Tady, kdyby to tady prolezlo nebo něco. Jste mají sklo, ty vole, ale... Kdyby to přelezlo. Když by to rodiče, když by ho rodiče nepohlídali. Ty krávo. To byl hnus. Ty vole, to je mazec, tady ta ptačí perspektiva. No tak jasně, jebnout si ty vogo foťákem, tady osvodidla ty vole. Ty krávo lidi, ty vole to Tokio, ty vole to je brutál. Teď už se nemůžeme vůbec vidět, že to je největší město na světě. Ty vole, sledujte na to. To je prostě neskutečný. A tady máte ukázku. Co, kde je, co můžeme vidět tady z tohohle výhledu vlastně. Takže... Když se podíváte tamhle, tak můžete začít hledat. Nebo brázku, co jste viděli. Jo, to taky poznávám. Přesně tak, tamhle je hostivář. Tamhle jsou nusle. Jo, a tamhle to, ten most, tak to je Karlův most, přátelé. To mě jako zajímalo, kam se jako budou rozrůstat ještě dál, jo. To prostě to není, to ani nevidíte konec. Na žádnou stranu nevidíte konec. To je mazec. Ale tamhle máme bazén na střeše. Máte bazén na střeše. Ty vole, to normálně ta kamera to zabere tak, že tam snad uvidím normálně i nějaký lidi, ty logo. Ty vole, to je hodně luxusní zoom, přátelé. Co na to říkáte? Ty vole. Na to, že jsem 450 metrů vole vysoko, tak normálně ty vole, hele, ještě to půjde přiblížit. A ještě to jde, hele. Konec. 17krát. To je jako slušná záležitost. A teď sledujte, jak to bude vypadat, když se to oddálí úplně. To je jako docela jako hodně dobrá záležitost, ta kamera. Když ji trošku přiblížím. Co vidíte, jo. Ale mají mezi těmi barákama. Tak tamhle to by měla být, mě by včera bylo vysvětleno, že by to měla být, bude se stavět normálně nějaký pivovar a že prej by to měla být promotion na ten pivovar. Prej teda, jo, jsem to takhle pochopil. A vypadá to docela vtipně, jo, je to taková, vole, mrkev, ty vole. Ty vole, měla úplně zavrať. Fuj. Ty vole, takhle se koukat dolů. Ty krav, mě to láká. Normálně mě to, přátelé, mě to normálně láká. Skočit. To je asi nějaká úchylka. Ale sledujte video. Tady. Tamhle vlastně posaděj. Tamhle posaděj lidi na focení. A tady má... Je tady člověček fotí. A pak z toho vznikne ta fotka. Tak tady ta fotka. Koupil jsem 3 tyhle ty mince.
kde tady to takhle potom vyrazí. Hezky. Super, přátelé. To se vám bude líbit. Takže mám tři. Tam ukážu, jak to razí. Tady napíšete, co tam chcete napsat. Tak to potvrdíte a tak vám to tam razí. Super. Já budu čekat, jo, i to. Oh. Takhle se předkláně, no holky. Tak přátelé, tady ještě máte, co je v každém patře. Rychle. To nestihlo. Ježiši, to jsem přesně chtěl, no. Hlavně fascinuje, že jsem chodil i tyhle s kuframa. Tak. Skytree shop. Musashi Sky restaurant. Teď jsme teda v tom 350 patře, nebo kolikátý to bylo. Ještě vám teda ukážu výhled s tady má. A z toho nejvyššího. Glass floor, přátelé. No, to mě chybělo. Glass floor. No, to jsem chtěl. Ty vole, se tady plazí to dítě. Waha, fuj. Lidi, tak to je humáč. To je humáč. To je větší humáč než na tom. Tak to jsem musel takovou zábrat. Hey, come on. Jsem dostal takovou závrat, přátelé. Ještě větší než ty vrátky. Ještě větší než... Tam jsem byl v pohodě vlastně. V Soulu jsem byl v pohodě. Mohlo by... Takže to by bylo srandy. A je to dvojitý, no. Podobně to dělají nejen určitý, jo. Já bych si na to trošku zaskákal. To možná... Jak jsou tady tyhle, jak jsou potraný. Hele, jak má strach. Jak má zábrat jako práce tady ta. Přátelé. Ty se normálně bojí. Tamhle ta, to bylo docela vtipný. No. Tak fronta to byla jako... Vynikající ovšem, na výtah dolů ty vole, to si dělají prdel, ne? Ty krása, protože těch výtahů mají tolik. Mám za sebou dneska tohle, super výhled musím říct, nakoupil jsem vám pohledy a i přímo z věže, udělal jsem vám tam ty tři mince, ale tady mají osvěžovače. Mazet. Wow, super. Lehátka. Na opalovačku, ty logo. S luxusním výhledem. Přátelé, na tohle. To je krása. Ležíte, ty logo, a koukáte. Přátelé, jsem v taxiku. Taky s kým. Taxisti jsou strašně populární v tom, že dveře vám otvírá řidič i zavírá. Mají automatické otvírání dveří i zavírání. Jsou to, mně přijde, že snad ty auta jsou snad všechny stejný. Takovýhle, vypadá to takhle. Teďko se podívejte. Takhle vypadají. Vypadají všechny taxíky. Takhle, přátelé. Tohle je ta značka auta, nevím, co to je za značka auta. Nebo teda zatím, co jsem teda viděl. A je to jako prostě, je to prostě starý, normálně prostě taxík, nebo prostě starý auto. A má takhle udělaný prostě dveře. Je to taková rarita, že přijdete k taxíku a pán zmáčkne čudlík, otevřou se vám dveře, sednete,
pán zmačkne čudlík za hrusy a dveře, to je takový, takový hezký. A nevím, co to je značku, přátelé, jestli to poznáte někdo, tak mě můžete, jinak můžete platit všem možným tady. A třeba i stravenkama, vole. Tyhle, fajnou mají Dinner's Club, ty vole. To je dobrý, tyjo. Pak tady má ještě tenhle ten rychlo payment, tamhle to přiložíte. Na turističku vám tady prdele. Jo, pardon, hele, moment, jo, je to tak. Tamhle ten payment, klik, a jdete. A já říkám jako prostě, super, klídeček, jak kdyby to byl úplně, kdyby někdo nebyl, jak kdyby tady nežil vůbec 40 milionů obyvatel, přátelé. Ale je to jako, je to fakt mazec, to je normálně párák, normálně na baráku, přátelé, sledujte. Tady ty vole, tady už fakt nemají normálně kam jako prostě. Uličky jsou tyhle tak úzký, že... To je fakt jako mazec. Jinak musíte mít napsanou adresu v japonštině. Naštěstí bookingu.com to hnedka došlo, nebo ví o tom. Tak vám hnedka nabízí možnost, jestli chcete adresu v japonštině pro jistotu. Protože... Jako neuměj. Yes! Přátelé, poršátečko. Aha. Naložený jedno. Už mi ho veze do Prahy. Tak přátelé, vás zdravím, jsem v novém hotelu, vypadá to lepší, je to sice stejně malý, ale je to mnohem lepší. Tak jsou tady aspoň dvě, mě stačí jedna ta poslední, takže to je v pohodě. No, je tady mnohem víc místa než v tom předtím. Na kufr, úplně easy. Ty stěny mě strašně baví. Jak tady mají? Takhle klasika, taky mě to osprchuje a bohu ví co ještě, ty vole. Zrcadlo. A přátelé, tak to mají oddělenou sprchu. Bude se vtipné, jestli do toho stoupnu, tak se budu mlátit hlavou o strop, ty vole. No to bude krásný mrdník tady na zemi. Ode mě. No, nevadí. Takže přátelé, tak a já jdu obědovat. Sledujte počasí. To točí cítám. Tak se žená si tajfun nějaký. No, tak to bude výživný. Zvedá se vítr. No. To jsem zvědavej teda. Přátelé, mám tady roasted green tea. Je to teda jako mazec. Kdyby tak kůňou nějak nádherně to ne. Ale chuťově to dobrý. Sice ve 40 stupních, tyjo, ještě v takový vlhkosti, tyjo, jako zelený čaj mazec. Objednal jsem si setík takový, sashimi je tam tempura, k tomu jsem si zapřil maso a ještě je tam grilovaná ryba. Tak vám to ukážu. A vypadá to takhle, ta restaurace. Strašně fajn, takovýhle. Takhle chodí tady v tomhle tom, to je super. Japonské restace, úplně jsem z toho nadšený. Strašně se na to těším, na to jídlo. Mám tady pro vás první japonské jídlo, které vidíte. Sashimi, něco. Tady je nějaká grilovaná ryba. Vypadá hezky, tempura. A vepříček, co pak máme tady?
polívečka. Jo, jo. Si miso nebo něco takového. A tady máme nějakou takovou dobrotu ještě, přátelé. Tak a tohle to všechno dohromady za tohle to budu platit, to bylo 4000 jenů, takže 800 korun zhruba na naše, což si myslím, že ta cena je jako, za mě si myslím, že ta cena je přijatelná. Jo, a ještě vlastně mám 10%, ještě mám 10% slevu, protože jsem hotelový host, takže to bude zhruba 700. Takže si myslím, že za 700 korun tohle všechno si myslím, že je jako přijatelný. U nás se všemi stojí zhruba 3 kousky jedné věci zhruba kolem 200-240 korun plus minus, říkám od 180 do 240 korun, záleží, co to je. Takže tady jsou, jdeme tomu tři věci, je to teda o jedno míně, no, tak to by to bylo třeba za těch 180, 360, 540, rýže k tomu nějaká, tu nedostanete zadarmo taky, že jo, to je zhruba 80 korun, takže to je 620 polívka, ta většinou bývá 80 korun, takže tu už jsme na nějakých 700, plus tomu tohle, že jo, nevím, co to je. Tady máte tempura zhruba 200 korun si myslím, 180 korun taky nenaše. Tady tato ryba by bylo něco podobného a plus ještě vepřový. Takže přátelé, já si myslím, že za 700 korun to je jako víc než přijatelný, si myslím. Takže a to jsem v japonské restauraci, jsem v hotelu, který je nahoře a tady tato restaurace je dole, to vidíte, že to je takhle v podzemí. Nebo jakože paskletní. A nad náma je ještě italská, tam jsem nechtěla, tady cizí jenom japonský. A myslím si, že tohle je jako super cena za takovýhle jídlo. Takže zatím jdu si nažrat pupek. Teď vám ještě ukážu. Takhle, tady jsou omáčky, že tohle je omáčka tomu vepřovýmu. A tady máte ten seznam. Takže takhle prostě si to musíte rozdrtit, ten seznam. Tam potřebuji druhou ruku k tomu, takže prostě musíte kroužit kolem okla. A si to sami rozdrtíte a nasypete si to buď na to, nebo do toho. Ještě přátel, rychle. Takže měl jsem, sashimi jsem měl dorádu, tuňáka a maguro. A teď jsem ještě dostal zelený čaj další, tamhle byl nějaký roustovaný, tady je další zelený čaj. A platil jsem, tohle to je takový, nevím no, je to strašně zvláštní chuť, přátelé, takže to jsem moc nedojel. A jinak platil jsem teda 3400, abyste věděli, těch jenů, takže to je 200, 400, 600 a 400, no jak jsem říkal, takže zhruba necelých 700 korun, 690 korun, takže to si myslím, že je super. Tak přátelé, jsem v nejluxusnější čtvrtí Ginza v Tokiu. Tohle to je největší high level, přátelé. Největší high level. Masakr! Vám to ještě ukážu takhle. Brutalita, přátelé, brutalita. Kam se hrabe Amerika, vole. Amerika, fuck off. Píčo, to je mrdový velkoměsto, přátelé. Světýlka, ty vole, to je jak automaty, ty vole. To je jak normálně v baru. Bliká, ty vole, já bych to tady mačkal, ty čudlíky. Samozřejmě nehraju, jo, nic takového. Přátelé, jsem na nejznámějším místě tady. Sledujte. Vidíte ty přechody? To je přesně to místo. Populární. Kde máte 1, 2, 3, 4, 5, 6 přechodů i napříč takhle ulicí. To je mazec. A já to dělám ještě takhle, jak to vidíte. Opla. To je úlet. Úlet, přátelé, jsem tady. Masakr!
Shinjuku. Shinjuku. Tady to žije. Ty píčo, to je mrda. Godzilla, vole? Ale Bašťáku. Bašťáku, Godzilla. Sleduj. Pro Bašťáka. Tak, přátelé. I love Tokyo, bitches. Kurňa. Jinak, přátelé, mají tady... Teďko jim tady promítají Wonder Woman, ty vole, která byla u nás už asi ty vole 2 měsíce zpátky. Ty vole, masakr, přátelé. What else? Jsem na sushi. Čumně na mě jak na Magora, vole, tady chodím s kamerou a všechno natáčím. Nevadí. Kurva, dneska si nám konečně pořádný sushi. Wow. Obrázky vypadají hodně luxusně. Yeah, thank you. Tak kolik kluci to tady nebudou kuchtit, přátelé. Dnesky to mají tady vystavený. Takhle. Prostě mazec. A pak si půjdu zahrát nějaký hry tamhle do nějakého centra hracího, přátelé. Tak přátelé, mám tady jídlo, ježeček, luxusní musím říct. Jsem to ochutnával, byl jsem se toho bál. No a klasicky prostě sashimi. Luxusní. Tyva, už se na to těším. Tohle to mě čeká, přátelé, celý měsíc. Co si o tom myslíte? Co si o tom myslíte? Lidi, to budou svalíky a tuky prdeli. Luxus. Jinak musím říct, že toho Jiška jsem se fakt hodně bál. A musím jako říct, že to je neskutečná dobrota. Ale neskutečná. Všichni tady na mě koukají, vole, co jsem zadebila, co tady natáčím, ty vole. Mazec. Takže přátelé, tady to máte. Jinak musím říct, že ty ceny jsou docela jako randál tady. Jako za tady v této restauraci to suši, myslím, že docela dost teda. Tady to na ten set, ten setík, i když to asi nebude úplně moc. 3500 a tady to jsem se ani neptal, to má nějak speciálně. Takže tohle je 3500 jenů, to je 1200. No, to není úplně tak marný. A ještě dostávám tady polivečku nějakou, přátelé, tomu automaticky. Thank you. Takže to je docela dobrý, musím říct. Není to taková růza. Takže jdu žrát. Čau. Manzoku Station. Tam budu muset taky asi zavítat se podívat. Robot restaurant. To je všude robot restaurant. Mazec, přátelé. Robot show, ty vole. Víš, to je masakrový město. Jak cípám. Welcome. Ah. No. Just up your... No, thank you. Tak přátelé, tady jsou malinký barečky s drinkama. Takže já někam zapluju na nějakýho pivsona hezky. A tady mají automaty, co tady všechno prodávají, to mě strašně zajímá. Ty vole, to je dobrý, vole, automaty vedle barů, ty vole. Přátelé, toto mě strašně fascinuje. Tyhle ty malinký bary. Sledujte to. To je normálně bar. To je bar vedle baru. A to je to tam třeba tak
pro 4, pro 5 lidí. A všechno takhle prťavunký. To je mazec. To je kočka vypasená. Jo, sledujte. Jo, takhle prostě 5-6 židliček a je to takhle to barva do baru. Hele, hele, hele. Nazdar. Čumí, ty vole. Za oknem a hlídá, ty vole, jestli někdo je. Hele, tamhle je druhá. Ty jsou super, ty vole. Teď ukážu ještě jeden. Takhle, hele. Takhle ulička. Takhle to vypadá, ty baříky. A všichni na kaši, ty vole. Přátelé, něco vám ukážu. Jsem v baru, já jsem si pivčo, jsem si pivcona. A sledujte tohle. Tohle to je japonský dezert. A schválně, jestli vám něco dojde. Pořádně se koukejte. A schválně, komu to dojde. Tak přátelé, přesunul jsem se z centra dění a hnedka tady mají takovýhle krásný krámeček nebo templ. Mazec. Tamhle, tady jsou ty uličky, tamhle je ta ulička s těma barama a takhle na vás kouká takováhle dřevěná nádhera. Tady je zase nějaká tabule s těma přáníma určitě nebo něco takového. Mazec. Uprostřed takhle, ty vole, normálně sídliště, ty vole, takovýhle ten. Super. Takže takhle to byl můj dnešní den. A přátelé, chci vám říct jednu věc. Japonci mi začínají pěkně srát. Myslel jsem si, že to jsou super lidi. Jsou to super lidi. Ale dneska jsem byl ve 3 fitkách, jedno zavřený. Pak jsem šel do 2 fitek a poslouchejte mě. Pokud neumíte japonsky, aspoň jedno slovo, vůzovka. Pokud neumíte mluvit japonsky, tak vás nepustí do žádného fitka. Masakr. Mají to v nějakých jako jejich rules, pravidlech, kvůli prejvání nějakému accidentům, ty vole, a takovýhle, že kdyby se něco stalo, tak nemůžete jít normálně cvičit prostě do fitka. Takže tady jako honím fitko, ty vole, jestli někde nějaký najdu, Gold Gym byl zavřený dneska, tak snad zítra bude otevřený a pustí mě tam. Jinak ve 2 fitness centrech, ve velkých, mě normálně nechtěli pustit, ty vole, kvůli tomu, že kvůli nějakému accidentům, kdyby náhodou se mi něco stalo, ty vole, to je neskutečný, ty vole. Takže peace. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some Robins. And he's playing Batman, Freddy's gonna rob him. I got the Glock in my Robin. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robin.